Čuse, ja som Juši Vrejka a dneska tady máme další video z Minecraftu s Kelem. Hello, Kelo! Dneska si dáme lidi zase něco jiného, dáme si dneska TNT tag. Já ani v podstatě nevím, jestli jsem TNT tag někdy točil. Vůbec nevím, ale vím, že Kel je v tom profík, že jo, Kelo? Jo, pokiaľ jako rátaš to, že dokážem vybuchnúť ako prvý z 20 kôl 16 razy, tak hej. Ja to beru v tom stylu, že viem, že to hrozne moc točí s javem. Nenutne. Dobře, nicméně já tam teda ten TNT tak rovnou teďko hodím, to je v podstatě o to, že budeme si předávat TNTčko, pokud nevíte o co go. Znáte horku bramboru. Ano, ano, horku bamboru, já si Ne bamboru, bramboru. Bamboru. Já teď jsem, jak si řekl tu horkou bramboru, tak jsem si vzpomněl, že bramboru. Jsem jako první minihru, co jsem v životě točil, byl, se jmenoval Hot Potato. Takže to je v podstatě jedno a to potato. Samý. Potato. Horka brambora. No, takže dneska se o to vrhnem, to docela dost vědavě, jak nám to půjde. Hlavně, kdo z nás tady horka brambora. Bude horka brambora. A jo, potato. Ten se to vrhnul lidi, pokud se vám bude velikou líbit, znáte to, když tady bude 800 lajků, bude to paráda, natočíme další minihry. On byl přede mnou přímo. Proč Don't worry, jde za mnou, jste se pomstit. Nikdo tady do mě neustále fláká, já to ani nechápu proč. Ne, on je za mnou. Dávaj pozor, toto jsou hráči velice agresivní. Agresivní, ne! Dobrý, počkej. Je 26 sekund. Ono těch brambor víc? Ne, jo, ono jich víc? Je jich hromada. Kelo, ne! Kdo mi to dal do kelu? Já taky nevím, kdo mi to teďko strčil. Musím Kalani, jako... Kalani, prodajte si to, nescem, děkujem. Návím si to, čau. Proč se to dáváš mě ty lolo? Já prostě zdrhám, počkej, já se kouknu, jak je za mnou. Don't stop, já jdem za tebou, já nemám horké potato. Dobré, teďko to exp... Je to, to bylo první kolo, to je prv, já myslel, že... Yep. Kolikátý kolo už nemáme, tyjo, dobrý. A ne, to bylo podle prvé. Jo, já jsem myslel, že můžu nahoru, tak nevadí. No. Dobrý, budeme s Klem kempit. Doufám, hot že potato. To vyjde. Hot potato. Já jako jsem tam viděl, ty lidi tam kempili, tak jsem jim to tam rovnou strčil. Děkujem, děkujem, hot potato. Hi Angel. Ano, já vím, že jsem tě první raz naháňal, ale... Ne, pojď, pojď, vyhodíme ho, vyhodíme ho, pojď. Ano, choď do pekla. Pozor, pozor, potato! Hot potato. Kilo, nejdeš potato. Ne, počuji, já to potatelu. Choďte do kilu, hot potato. Vem si potato. Mendali? Ne, nechoď za mnou. Mendali? Ne, tady máš černě ušitká, vem si ho. Ne. Mendali? A mně to nejde, víš o tom. Já vím, já jdem po něm. Oplátka se nepeče. Mendali? Ne! Dobře. Dobře, tak oplátky se... Jedna, dva. Ne! Já jsem nekoukal na ten timer! Dobře, takže... Mendali na možnost nebola, musel si být potato ty. Tak děkuju, že jsi mě udělal potatem. Ne, nemáš za čo. Já se rovnou kouknu na Kela. Ano, Kela zatím přežívá, takže ano, pro mě zatím je profík. Hej, ty to tady máš dobrý? Ty jak seš šedej, tak nejsi vidět. Potato. To je dobré takhle, jak nejseš vidět. Děkujem, děkujem. Trošku ten červený šal mi to kazí, ale jinak hoď potato. Možná by se z toho už fakt změnil, jakože když není, nejsou Vánoce. Já jsem v Austrálii, ticho. Nevadí. Ale funny story, v Austrálii fakt kosa teraz. No to je pravda. Teďko jako jo, no. A cez zimu tam mají leto. Já vím. Pojď. Vážně se tady schováváte oba dva. We are ying and yang. Už jdeme flat. Don't hit me. Hoďo. We are brothers. Jasně. A proto okay, tě flatnu. We are not potatoes. Ještě 10 hráčů je? Jo. Ty si děláš legraci, ne, hej, toto je špatný. Ale kousek od vás mi přijde, že tábletko. Vidím velký špatný. Ne, ale příště se musím víc snažit, jo? Příště se budu víc snažit. Bruder! Tady máš brudra. Bruder. Vy se tam flákají nějak, to vidím v chatu, se tam flákají dohromady. Za chviličku skončí další kolo, budou další exploze. Mám pocit, že nechci mať hot potato. Bože. Bruder. Bruder, a máš další kolo. Mi. A kilo bude to. Bruder. Protože bude TNTčko, jeden z vás dvou. Prosím, Bruder? Ať je to Kelo. Je to Kelo! Okej.
A počkej, ty to nedáš jemu? To je Bruder. Tak to... Brudera nesmí zradit. Dobře, tak nesmí... What the fuck? A co když, on zradí tebe? No, tak je to Betrayal Bruder. Betrayal Bruder? Ano, zhodňu! A... Ne mě, jú! 12 sekund, máš 12 sekund, ty utíkej! Ne, I'm gonna die! Zdrhej! To mi takový klopalo, ty kokos, že se ho děl... Zdrhej! Kdo furt máš? Kámo, oni mi to tak rychle predali, že já jsem nestihl zaregistrovat, že to mám. Já jsem právě koukal a někdo ti tady fandil, jsem koukal v chatu, že Kelo, drž se. A teraz někdo píše, ne. Nevadí. A dáme si další. Bruder žije. Dáme rovnou další, ne? Jo, jo, možbe. Ať je to rychlejší, ať můžeme rovnou dát další tou hru. A později za chvíličku začínáme, takže paráda. Uvidíš, tam... jak by tě nebavilo Spectator. Ne. Sorry za Betrayal, jaký jsem dal, ale... Nevadí. Já jsem nechcel být Horka Brambora. Chápu. Ať poda to. Máme tady další mapu. O, a já jsem zrovna... Kelo, kde jsi? Mám hot potato. Kelo, kde tě mám? Vendá licho do Kelo. Počkej, dej to někomu, dám to nějaký holce a jdu. Ne! Já jsem už šel. Dobrý. Nezně to, jako keby jsi šel. Dobrý, jo, já jsem pryč už, já už to na sobě nemám, takže jsem rád. Good. Chtěl bych se to někam schovat. Já jsem schovaný. Jsi schovaný, kde jsi schovaný? Schovaný, neschovaný, schovaný jsem. A kde? Tam, kde má horký bot a to nenajde. Někdo mi to hodil dozad! Ne, 20 je tu Thanos. Dobrý. Ne! Dej si to vem, pando, běž pryč! Dobrý, ne! Do hajzu. Kelo, dobrý. 6 sekund. Ne. Vendali, kdo by to předal? To. Pota to explodidy. Kelo. Do hajzu. Já se vás zhebnul. Já jsem to nebyl tentokrát, ale když byl. Tentokrát to nebyl? Ono. Ale někdo jde za tebou, Thanos. Ono. Thanos. Thanos. Odpota to byl Thanos. Koukám. A bože můj, a to bude štve, já jsem úplně těsně, já se tam furt s nima mydlil dohromady, to bylo hrozný. Thanos je zlý, má potato. A bože můj, já fakt příště, fakt lidi, na féra, na třetí kolo, já se někam schovám a prostě nazdar, jo. Jen to bylo ještě jen prvé. No, to bylo první kolo, právě já myslím jako... Mám se nějak zabít a jdeme z dva? Jestli chceš, sežen si hot potato. Tak teraz, keď to vybuchne, tak pojedem se naháňat z hot potato. Tady možná bude nějaký hot potato. Děda tě bere! A pomáš se! Schodil ti ho! Bože můj. Máš rád houbičky? Mushroom. Máš rád prostě houbičky, jo? Mushroom. Dobře, tak asi má rád mushroom, no. Mushroom. Teďka už nebude hot potato! Teď už nebude hot potato, ale teď bude mushroom, jo? Hot mushroom. Hot mushroom, jo. Ale jak jsem řekl, jak jsem slíbil, kempim. Protože... Ne, já tentokrát prostě neumřu. A tam se nedá skovat. Ojojojojojojo. Já prostě budu koukat, budu kempit. Vidím velké hněde. Dobře. No, nebudu se... Tady nad tím pozastavovat. Ne, já jsem tady u mushroom jsem. Mushroom. Jo? A u velkého hnědého v podstatě jsem taky. Mushroom alebo velkého hnědého? Oboje. Já tady mám vedle sebe všechno. Abo dole je velké hnědé, kopka. No tady u toho jsem právě. Ne, tam se bíjí vela hot potato. Já jim doufám, že běčku to TNTčko nepřistane na hlavu, prosím. Ono. Ono, choď do mnou preč. Ty máš hodit. Já jsem tam nejel. Počkej, já to zrovna jsem to dostal. Já jsem to zakřiknul. Kelo. Ne. Otoč se. Ne. Otoč se. Kelo. Ne. Zhod potato. Zhod potato, dochoď preč. Kelo. Pojď sem. Nein. Pojď sem. Brooklyn 99. Já víš o tom, že já jsem rychlejší. Tak čau. Ej, ludia. Ahoj. Uvon zhod potato. Někomu to tam strč. Prostě, hot potato for you. Někomu to tam dej a
pojďte kam schovat. On má schodně, pojď mu tam do! Pojď mu to nějaký. Ty jsi dole? Já jsem dole. Ne! Já nechci. Tak jsi jako takhle lidé, obrání, obrání, obrání. Já teďka vůbec přivešť, jestli můžu do baráku. 3, 2. Nemůžu, tam nic není. Kelo vybouchnul teďko, ooo. Hot potato down. Kelo dostal hot potato a umřel. A co mu ho potatoval. Dobrý, a dobrý. Furt jako jsem nedostal hot potato. Tak tu jsi skovaný, hned naproti máš velké hnědé. Toto? Ne. Nalavo, tam, tato, ta koupka hnědá. Já ti ukážu, kde jsem byl já u velkého hnědého, tady u toho velkého hnědého jsem byl. A toto velké hnědé, jo, to velké hnědé. To je ještě větší hnědé. bože. Tak jo, já se skovám zase sem zpátky, doufám, že mi tady nikdo... někoho tady slyším. Nadám nějaký cápek, dobrý, je to v pohodě zatím. 15 sekund do třetího kola. Celkem docela dost lidí ještě zbývá, takže v pohodě. A doufám, že nedostanu hot potato. Prosím. Vyzerá to, že jsi v cajku zatím. Zatím jo, pokud to teda teďko nedostanu. Prosím, ať to nedostanu. Nechci být žena. Ne. bože. To není, ale potom velké hnědé. Vendali, vyraz to! Vyral jsem to! Jsi jeden z dvou hot potato. Mám 30 sekund, tak to ještě v cajku. Tam na tom domčeku, keď pojdeš rovno, je červený typčok. Dále pokračuj, tam napravo od dobrý den! Ahoj. Hot potato. Run! Jej! Run for your life! Neskovávej se, run! Ne! Pojď sem. Čau. Teď jdem na sekundu. Dobrý, počkej, já půjdu tady k tomuhle tomu cápku, jestli třeba na... Dobře. 10 sekund. Neumím parkour. 7, 6, neumím parkour. 5, 4, 3, pojď, 2, pojď. 1, potato. Neeee! Úplně miniaturní kousek jsem byl od něj. Já viděl jsem ještě tak blok, keby si byl bližší, tak by si mu to kliknul. Jo, přesně tak. Hele, dáme ještě jednu hru, jo, dáme ještě poslední hru, uvidíme, jak se teďko to dopadne. Tam ty první dvě hry, já jsem to totálně lamil. Další hru. Kelo vypadl v prvním kole, nebo ve druhém, já nevím, v kolikátým. Ne, druhém, nebo třetím, nevím. No, a teď se uvidí. Počkej, mapa Bloom se jmenuje, tak to uvidíme, jaká bude. O! Oh, no. Oh. Ej, hejtis. To je podobná, nebo nehráli jsme jí? Mafio. Ani nevím, jestli jsme jí hráli, tuhletu mapu. Tak. Prestaň ma zhadzovat, já jsem hot potato, tu máš hot potato, já nechci hoj. Choď do krle, já jsem hot potato, ty máš hot potato. Oh, tam neskočil. Ty máš hot potato. Ne, on ma zhadil. Kel se tam už hádá s nima. Ani nestříme hot potato. Tak chápu. Je taky šéf kuchár, oni to prostě odmětají. Mě furt flákají. What? Nechte mě. Já jsem jumpnul velkou medzeru a mě to normálně jako vrátilo naspět, je úplně podvod toto. Je podvod. Ano tak, nedávej mi to, vypadni s tím, já to nechci! Souhlasím, hoj preč, kuš! Vem si kuš. To! Proč jsem to zas dostal? Vem si to! Jo! Ne! Počkej, co? Jak to? Proč jsme ho barve umřeli? Já jsem byl mezi dvoma hot potato. Já taky asi. Do hajzlu, a tak dobře. Tak ještě jednu, tohle bylo fakt moc rychlý. Ne, jinou mapu, plsky, plsky. I hate this one, a je velmi laggy. To je malá nějaká? Ne, tu je samé obilí, je všadě voda a nezdrhne za toho boha. Jo, jasně, že musíš furt skákat, ne? Když musíš podě... furt skákat a laguje se ti tak svině kvůli tomu, že tu byla obilí, což robí velá party cloud, když lidé cesto běhají. Jo, jinou jasně. Mapu. dobře, tak jo Kelo, jsi spokojený s výběrem mojí mapy teďko? Já jako vůbec ty mapy neznám tady, takže jako... Nemůžu oh soudit. No. Oh no. Co? Jo, to je toto. Myslím, že to je ta jistá, ale nejde lobby, že bychom boli alebo něco. Jo, takhle. Dobrý. Ale toto v pohodě vypadá to. Já si tady musím schovat někam jinam. Počkej, kam já se schovám? Co? Ok, run. Já jsem byl skovaný na lobby. Ne na lobby, ale na tom, kde si to do začátku nepr... Vypadni! Co děláš? Proč to furt děláš? Proč mě flákáš, demente? Můžeme se ty lidi? Já ti vravím, tyto mini hry jsou lidé hrozně agresivní.
No jsou, totál, já nevím, proč jako do mě flákal prostě. To mají z těch internetov a počítačových her. Ne, pomoc! My musí furt flákat, no asi, nebo já nevím. Samozřejmě, že Mazo hodil. Takže by si dostal třeba brambor? Potato? To. Ne! Já jsem to někomu dával, ne, no. Nemám ani šeny. No, dobrý. Já žijem! Žiješ a taky dobrý, jde v pohodě. Nice. Dobré. We are the best around. Já jdu taky nahoru na ten začátek právě. Skládě, se schovám, třeba mě tady nikdo nenajde na tom začátku. Protože všichni většinou jsou právě dole. Já jsem tu poznal nějakou tak úplně vyhopkávajúcu srandu, že jak se dostat někde safe. Tu je to. Vyhopkávajúcu srandu? Jo. Vemte si to, to nechci! Nehaj si to, já to nesem tyž. Dobrý, utek jsem, je to v pohodě. Kraljáni, já jsem dobrý. To je speed boost. Můžeš zobrat, hot potato. Tak, já jsem schovaný. Ne, prosím, ne. Ty dokonce můžeš mít prepač, já mám, já jsem normálně agresivní jak ty lidi, alebo já už mám traumu z toho, že jim nevěřím. Prestaň ma zhadzovat do... Presně, proto to tě jsem zase hodil, lebo já ti nevěřím. A bože, chudák. Och, je chudák. Ale dvě sekundy, jedna a bum. OK, kill přežil. Furt je to v pohodě. Jas. Je to v klidu. Já furt kempím. Je to v dobrý. A jo, nedostal jsem bramboru, takže v cajku. Ani kilo, takže v pohodě. Dostal to ten, jak se jmenuje. Ten? No, z Griffinových, jestli víš takový ten hlavní. Peter. Peter. Peter Griffin. Ano, Peter. Peter. Bože. Jaj, boga. Zase tady do mě nějaký rusák. Ne, to není rusák, to je nějaký divnej, ale prostě fláká tady do mě neustále. Dobře. Tak... Co ti snaží dát high five? Myslíš? Ne. Tak pěš to hajzlu, co to děláš? To je hrozný tohle. To mají z těch internetov a počítačových her. A dobrý, další kolo tady bude teď momentálně. Vizová otázka, ty jsi kovaný v jaskyni, alebo? Ano. Dobré, Adam, Já jsem v jaskyni, protože je to takový jako jednodušší. Tak, vem si to, já mizím odsud. Ajajaj, Kelo, kde jsi? A on ti to vrátil naspět. Kelo, kde jsi? Taký milý kamarád byl. No chver, nech brief chver. Já jdu hledat. Počkej, je to docela problém, protože jako nikdo není, jako. Ale! Vendali! Jej, serus. Máš data se na sekundu. Jo, už jsem to někomu dal, čau! Utekaj! Utíkám. Tu. Běží za tebou! Ne! Počkej, ty už jsi umřel? Ne, já to vidím. Aha, ty mě vidíš, jasně. Nice, speed up. Nice! Neumřel jsem, je to v pohodě. Vendali! Ne! Za tebou! Ne! Ne, já jsem... Ne! Tak se ani na mě nepozří teda, no. Já myslím, že po mě jdeš. Ne, jdu po mě ty jedničko! Dobře, kde seš teda? Kdyby si ma počúval. Vy jste tamhle nahoře na těch liánách? Ne, to jsem není já. Lol, to co tam robí? Já nevím. Vem si to. Jo? Tak si to vem ty teďko znova, jo? Kamaráde, vem si to. Jak se tam dostal? By mě jaký zajímalo. Já poznám len tento jeden spot. Vendali a, ten dečko. No tak, vemu! 4 sekundy! 3, 2, 1! Dobrý! Vendali žije, stoj! Wow! A teda se koukej doprava. Hore! Jak jsi se tam dostal? Jste chujové, jak jste se tam dostali? Co to? 6, vás to takhle portlo, jo? Jop, já jsem na to zabudol. To je takový to, abyste tam nekempili, co? A ty věc menej. Dobře, 17 sekund, Kelo. Kde tě najdu? Jak se tam ten Šohaj dostal? Šohaj? Kelo, kde tě najdu? Nemáš ten tečko, čo? Ne, ty máš hot potato. Měl jsem hot potato, nějakou Loronu jsem teď momentálně fláknul. To si děláš srandu! Keter. Podělaná Lorona mě to je hitla. Dobrá bacha na ňu. Lorona mě hitla a teď musím momentálně spechtit už Kela. You've been hitted. Tak už tě spechtím, Kelo. Okay. Dobrý, ale 5 hráčů teda zbývá, jestli to zvládneme do top trojky, tak to bude paráda. Dobrý deň.
Mojí tady campaign na začátku? Nebo ne? Ne, to jsou asi další hráči, už jsou umřeli. Předpokládám. Okej. Okay. Kolik máme vůbec? Jenom jedno je. Aha. Je to ta baba, co tě zabila. No je to ona, no já ji tam vidím, jak ona tam to. A umřela. Paráda. Už to buchlo? Jo, jo, 4 hráči už jenom. To je zajímavý. I'm gonna die. Nemáš před sebou někoho. O! Vlastně takhle automatický portet, už ale to je hustý, jakože to aspoň nemůžete kempit, jako. Ne, já jsem to pokazil. Jde za mnou? Jo. Jde, běž. Tak ty kraso. Dobrý den. What? Já jsem to viděl stát, on zmizel, viděl jsi to? Jo, a už se, co? Jste furt 4, jak se to tam předáváte? Dej to a uteč. Utíkej. Dobrý! Ty jsi to dal? Ty jsi top trojce! Já prostě skromný. No, pak že nejseš ten profík, co? Já to říkal, že jsi profík. Ale není. Ne! To jo, jako v top trojce teďko? To bude zajímavý. Dobře, teda jsem to pokafrau. A dobrý, to ještě dáš. Dej jo. Utíkej. Fakt jo. Oni jsou úplně jakože brutálně dobrý v tomto utíkání. Predávání na těsnotky. Vidíš, prostě on rezně takto. Oni mají podle mě několik klik na myške nastavený, lebo takto rychle ti to nepredá, pokud len klikáš. Dobrý, přežil jsi to furt zase! Si děláš legraci zase, vy jste tady dva? Kelo, jestli to vyhraješ, tak jako to bude zajímavý jako. Kámo, to tady vyhrám, to je dobrý. Jestli chceš, já ho budu spekit, abych ti... Ty kokos, jako také facky, jaké vydává? Víš o tom, že on se jmenuje turista. Já bych se normálně povedal, že to je jakože úplně profesionální kliker, to má... To bude nějaký oný, ty kokšo s asijskými koreňmi. Mně přijde, že to je Čech nebo Slovák, protože je to turista. No veď, ale turist... No. Čekaj, to je nějaký Adam turista, víš? Počkej, no. Cimáro, se netrafil, ale že druhý. Škoda, turista vyhrál. Ale je to MVP, takže jakože dá se povedat, že to je fakt dobrý člověk. Ale porazil jsem dalšího MVP, chlapče. Aspoň, že tak, hej. bože můj. Ok, lidi, teď bychom to mohli krásně ukončit, protože, hej, dali jsme dneska docela dost her. Já jsem si myslel, že jsem tě odkliknul jak na SGčkách, že jsem tě neviděl. Já jsem v jednom ohni. No dneska jo, když jsi byl druhej. Jako dneska si jel jak svin, teda musím říct. No takže asi tak, doufám, že vám líbilo, pokud to like, aby se uvidíme někdy příště u dalších, když tak miniher, tady třeba sklep nebo čeho jinýho. Tak jo, mějte se, čus! Hello!